Taky máte dneska takový den, že bez kafe neuděláte ani ránu? No já v podstatě takovýhle den mám úplně každý. Kdy začne nové video? Čau, máme tady středu, to znamená, že tady máme i další díl Ask Aty. To neříkám z důvodu, že by Ask Aty vycházelo každou středu, i když mohlo by Ask Aty vycházet každou středu, ale spíše tím referu na období, kdy Ask Aty vycházel každou středu. Aty, prosím, poraď mi, jak mám být nádherná jako ty? No milá Emo, pokud skutečně chceš být nádherná tak, jako jsem nádherný já, a myslíš to opravdu smrtelně vážně, tak doporučuji začít změnou pohlaví. Půjdeš také do Take Me Out? Vážně? Vážně vypadám jako člověk, který by měl potřebu přihlásit se do nějaký takhle strašně povrchní soutěže? Já osobně bych se tam nepřihlásil ani z recese. Takže ne. Něco takového skutečně nechci podporovat. No, ono ve skutečnosti se bojím, že bych vypadl dřív než Freescoot. A to by teprve byla ostuda. Kolik máš IQ? No, řeknu to asi nějak takhle. Znáte takový ty řeči, jakože... Ale pokusíme se na tohleto videa stejný počet lajků jako komentářů. Tak já jdu v podstatě něco podobného. Akorát s tím rozdílem, že se snažím udržet svou tělesnou váhu na hodnotě mého IQ. Hádejte, proč se v poslední době snažím hubnout. Kolik bylo tento rok konců světa? Ano, to vám asi úplně přesně neřeknu, protože fakt se mi nechce počítat, kolik datel letos vydal videí. A ty mám problém. Chodím s dvouma klukama, co mám dělat, abych chodila jen s jedním? No, do téhletý fáze života se dostane úplně každý člověk, takže je na čase volit moudře. A ty, baví tě být a tím? No, popravdě už moc nebaví, ale nechci vám to žádným způsobem komplikovat. Jako Petr Lexa se svým Hogim, nebo Carly Kirsten. Kirsten se svojí Carrie. Říkejte mi a ty, Martin, je mi to úplně jedno. Já zůstanu sám sebou, bez ohledu na jméno. Uvažoval jsi někdy, že bys skočil z letadla? Dokonce bych řekl, že nad tím uvažuju úplně vždycky, když připravuju další díl Ask a ty. S takovou chutí bych si skočil. Ale bez padáku. Mám takový problém. Když zavřu oči, nevidím. Pomůžeš mi? Ach jo. Ahoj a ty, když už jsi začal s tou poradnou, chci se zeptat. Moje BFF je zamilovaná do mého nejlepšího kamaráda. Co mám dělat? Jo, tohle to je hodně zapeklitá situace. Já se v těchto těch situacích občas chytám za hlavu. On fakt někdo reálně používá označení BFF? Naivky. Proč mi rodiče chtějí další dítě? Víš, co máš dělat. Miluješ někoho? Jo, sebe. Občas. Co je smysl života? Hele, klidněte se s těma otázkama. Mě už začínají docházet zbraně. Jak jsi přišel ke svému stylu videí? No, byla to těžká a zdlouhavá cesta. Někdo někde kdysi řekl, že každý člověk je remixem toho, co má rád. A proto si představte, že jsem vzal tohodle, tohodle, toho, toho a toho a asi i tyhle. Vzal jsem z nich prvky, které jsou mi nějakým způsobem sympatický, naházel jsem to do mixéru, zapl jsem mixér a vytvořil jsem z toho tuhle z tu str***ku. Jaký druh holek se ti nejvíce líbí? Naložený v oleji? Hele lidi, já bych to víc nerozmazával, protože potom bych mohl sklouznout někam, kam úplně nechci. Jo. Miluju olejový humor. Ahoj Marťas, když jsem začínala s YouTubem, myslela jsem si, že největší cancer jsou videa 4:3 a 7leté děti, co natáčí. Postupem času si ale uvědomuji, že někteří tito lidé se zjevně přesunuli k mojim videím a v komentářové sekci pak vznikají naprosto šílené kreace a pořád se to stupňuje. Co mám dělat? Zvykneš si. A nebo ještě líp, zkus ty komentáře třeba nějakým způsobem využít. Já nevím, třeba vytvoř si nějaký segment videí u sebe na kanále. A pak třeba na ty úplně nejdementnější odpovídej a dělej si z nich srandu. To mi trošku připomíná Ask Aty. Ráda bych se tě zeptala na tvůj nejoblíbenější lomeno nejlepší zážitek ze školy. Konec vyučování. A nebo asi úplně ten největší majstrštyk, poslední zvonění. A ty, co by si dělal, kdyby si byl sám na téhleté planetě s nějakou vysněnou holkou? No, asi absolutně nic, protože při mým štěstí by o mě absolutně neměla zájem. A ty, co mám dělat, když jsem se viděla v zrcadle a poblila jsem se? Já nevím, asi to uklidit? V jiných videích jsi zmiňoval svoji přítelkyni. Vy jste se rozvedli? Ne, já jsem je zabil. OK, cool, cool. Mám pocit, že v dnešním Ask Aty bylo nějak moc zabíjení. No, to se občas stává. Každopádně pokud i vy na mě máte nějakou otázku, nebo máte nějaký problém, se kterým byste chtěli poradit, Marťasova poradna
To je skoro jako pravíčko. Vám bude k dispozici příští týden. Takže se nebojte a vaši otázku nebo problém napište dolů do komentářů. Takže do té doby se mějte, smějte a pokuste se neumřít.